Tak řekni, za vlast. Za vlast, ne. Geronimo, nic? Takovýho? Řekni. Řekni. Lucie! Já ho tam nechci. Tam prostě jen tak to. Za chvilku nám dojde baterka, já myslím, že Klacek za to stojí. Mám tě tam hodit? Chceme vidět krev. Tam se nebude. Já myslím, že tam... No, chceme vidět krev. Jako ten borec. S pádlem v jedný ruce. Jo. Krás.